Dobrý den, dovolte mi, abych vás tady dnes jménem Fóra dárců přivítala na naší akci, kde se budeme věnovat tématu individuálního dárcovství a individuálního fundraisingu. Vlastně letos na jaře, na Velikonoce, to bude již 10 let od té doby, kdy byly poprvé použity dárcovské SMSky. Bylo to vlastně v rámci akce Pomozte dětem, kterou pořádá Nadace rozvoje občanské společnosti a Česká televize. A vlastně tehdy poprvé česká veřejnost mohla použít tuhle možnost přispět mobilem, pomoct mobilem a poslat 30 korun na dobrou věc, tak, že to vlastně nebyla nějaká jednorázová akce CSR, společenská odpovědnost firmy nebo jednoho z operátorů, ale takže je to vlastně systémové řešení, které je otevřené všem neziskovým organizacím, které splní ty požadované podmínky a vlastně mohou je využít všichni a jednoduše pomoci. My jsme k těmhle 10. narozeninám dárcovské SMS chtěli dát nějaký dárek, nějak na to upozornit a podívat se na to, kam vlastně se dárcovství u nás posunulo a jak vlastně se ta doba za tu dobu změnila. A i proto jsme se rozhodli uspořádat tuhle akci a chtěli jsme ji vzít jako příležitost k tomu podívat se na to, jaké jsou vlastně teď možnosti, co neziskové organizace očekávají, jakým způsobem komunikují s dárci a přispěvateli, jaké jsou možnosti vlastně získávat peníze na veřejně prospěšné aktivity a tak dále. Moje jméno je Klára Šplíchalová, jsem zde za Fórum dárců a začnu několika málo organizačními a technickými věcmi a pár slovy k programu. Ta dnešní akce se nahrává a streamuje. To znamená, že ji můžete vidět nejenom vy zde v sále, ale i kolegové, kteří se nemohli dnes dostavit. A po skončení bude zase sestřih umístěn na webových stránkách, včetně všech prezentací, které tady zazněly, tak to jenom pro vaši informaci. Já budu mít takový krátký úvod o dárcovské SMS a o několika číslech a věcech, které jsou vlastně, nebo které považujeme za důležité v oblasti individuálního dárcovství. A na mě hned naváže kolegyně Eva Hajsová, právnička ze společnosti KPMG, kterou doplní paní inženýrka Mirka Nebužilská ze společnosti BVM Audit. A podíváme se na to vlastně, co jsou a co nejsou veřejné sbírky, jaká je ta konkrétní definice a jakým způsobem vlastně můžeme odlišit ten výběr financí prostřednictvím veřejných sbírek a i případně dalšími způsoby. Poté přivítáme Tomáše Jindříška, což je šéf a spolumajitel společnosti Darkside, který bude mluvit o novinkách nebo o typech v online komunikaci. A poté budeme mít možnost přivítat Aleše Burgera, což je zase šéf a zakladatel crowdfundingového portálu HitHit. A ten bude vyprávět o tom, jakým způsobem se dá získávat peníze na projekty prostřednictvím jejich portálu. A potom už budeme mít takové dvě velice zajímavé případové studie. Jednak to bude pan Honza Bém ze společnosti Sportovní klub vozíčkářů, který vám přiblíží jejich připravovaný projekt Spojenci. A potom to bude paní Kateřina Tomášová z Nadace rozvoje občanské společnosti za projekt Pomozte dětem, která zase bude povídat o tom, jakým způsobem vlastně ten projekt spojenců v projektu Pomozte dětem už funguje. Tak, tolik moje úvodní slova. Začnu jenom velice stručně o 10 letech dárcovské SMSky, aneb jak to všechno začalo. Jak jsem již říkala, ta možnost poslat na jednotné telefonní číslo 8 a 4 sedmičky dárcovskou SMSku byla poprvé historicky na vysílání benefičního koncertu Nadace rozvoje občanské společnosti a akce Pomozte dětem. Tehdy poprvé tedy měli Češi možnost poslat tu dárcovskou SMSku a opravdu se jedná o systémové řešení, to znamená, že všechny neziskové organizace, které splňují ty podmínky, mohou být do toho projektu zapojeny.
Česká veřejnost si na ty dárcovské SMSky hodně rychle zvykla a ukázalo se, že se jedná o velice efektivní způsob podpory, zejména třeba při různých katastrofických situacích, vzhledem k tomu, že se jednalo o nějaké jednoduché heslo nebo jedná o jednoduché heslo a jednotné telefonní číslo, tak vlastně při katastrofách, které byly vlastně v těch letech 2004, 5, 6, kdy se zvedla veliká vlna solidarity a Češi posílali dárcovské SMSky, tak si získali SMSky opravdu velice velkou oblibu a připomeňme takové situace, jako byla třeba tsunami v Asii, povodně v České republice, polom v Tatrách a podobně. Toho fenomenu si všimli i v zahraničí a proto dárcovské SMSky dostaly jednak GSM Awards v roce 2004 ve Velké Británii a potom byly také implementovány do dalších zemí, jako je například Slovensko nebo Bulharsko, kde dodnes fungují. Dále se podařilo dosáhnout osvobození od DPH, což bylo dobře, protože vlastně tak z toho daru už nemusel jít vlastně odvod státu. A také jsme připravili takové dlouhodobější řešení, a to roční dárcovskou SMSku, takže když si ji vlastně ten dárce aktivuje, tak potom 12 měsíců po sobě posílá 30 korun jemu vybrané neziskové organizaci. Na počátku byly ty dárcovské SMSky využívány zejména pro tu jednorázovou pomoc, ale ukazuje se od nějakého roku zhruba 2009-2010, že s těmi SMSkami umějí dlouhodobě pracovat samozřejmě i organizace, které se nevěnují jenom v uvozovkách těm humanitárním tématům a oblastem a vlastně postupně komunikují i svým dárcům právě tu možnost roční dárcovské SMSky a to chování vlastně při darování mobilem se trošku mění, protože opravdu, když na počátku bylo vlastně prakticky celá třetina z těch všech zaslaných dárcovských SMSek věnovaná na humanitární účely a na podporu pomoci při katastrofách, tak vlastně to se postupně přesouvá zejména do té roční dárcovské SMSky. Jenom pár čísel k tomu, kolik je tam zapojeno těch neziskových organizací. Je to zhruba průměrně 250 projektů nejrůznějších neziskových organizací. A byť je určitě v té komunikaci směrem k dárcům vždycky důležitá nějaká kampaň, tak nedá se říct, že nejúspěšnější jsou pouze ti velcí a ti, kteří mají možnost komunikovat prostřednictvím televize. Ukazuje se, že ta dárcovská SMSka funguje jednak jako vlastně i taková možnost komunikovat se svým místním dárcem, když to tak řeknu. A další věc je, že postupně kromě toho finančního efektu se stala i jakousi značkou kvality, protože prostě lidé vědí, že ty organizace, které mají dárcovskou SMSku, jsou prověřené, fungují dobře a vlastně je to další vlastně takový jako taková přidaná hodnota k tomu, k té reputaci jednotlivé neziskovky. Já tady mám teď úplně malilinkatá čísla, ale jak jsem říkala, ty prezentace budou umístěny na těch webových stránkách, takže uvidíte, že protože teď to asi nevidíte, to se moc omlouvám, ale za vlastně celé fungování té dárcovské SMSky bylo posláno více než 16 milionů SMSek a tím pádem na dobročinné účely putovalo více než 433 milionů korun. To mobilní dárcovství má velikou oblibu veřejnosti, ale samozřejmě není jedinou z těch možností. Těch možností je celá řada a vlastně v tuhle chvíli jsou velmi skloňovanými tématy nebo možnostmi, jak pomáhat nebo jak financovat zajímavé projekty, třeba crowdsourcing anebo peer-to-peer fundraising, což jsou slova, o kterých zde budeme ještě mluvit. A my jsme vlastně v reakci na tyto aktivity připravili takový projekt, takový zastřešující koncept, který se jmenuje Česko fandí charitě.
protože vlastně z těch dárcovských programů, které ve fóru dárců máme, jako je dárcovská SMS nebo vlastně ten dárcovský portál Daruj správně, vidíme, že lidé jsou ochotní, jsou štědří přispívat, těžko se jim někdy orientuje vlastně v tom neziskovém sektoru a těžko se jim vybírá ta neziskovka, které mohou pomoci. A i to je ten důvod, proč my jsme se rozhodli vlastně připravit takový portál nebo takový hub informační, kde bude vlastně možnost informovat o akcích a jednotlivých aktivitách veřejně prospěšných neziskových organizací a vlastně smyslem celého tohoto konceptu dlouhodobého je upozornit na téma dárcovství a podpořit ho a vytvářet vlastně další příležitosti pro jeho posílení. Ten neziskový sektor je velice různorodý a ty možnosti tady opravdu jsou, tak já doufám, že dnes nám kolegové a moji další řečníci přiblíží řadu zajímavých informací a že to pro vás bude inspirace do vašich dalších fundraisingových aktivit. Děkuji a předávám slovo Evě Hajsové, právničce ze společnosti KPMG. Tak já děkuji za slovo. Mám snad za chvíli naskočí taky prezentace právě na téma, co je a co není veřejnou sbírkou, protože právo už má takovou tendenci všechno si definovat, škatulkovat a rozdělovat do různých boxíků, aby to mohlo následně přísně upravit, a to včetně tak bohulibých záležitostí právě jako jsou veřejné sbírky, které se tím pádem nepohybují úplně v právním vzduchoprázdnu. A proto dnes teda bych vám ráda trošku nastínila, co se za veřejnou sbírku považuje a co už ne. Tak. Jak už jsem teda říkala, tak i veřejné sbírky jsou upravené zákonem, a to zvláštním zákonem číslo 117/2001 sbírky o veřejných sbírkách, kde hned na začátku je definice, co to vlastně veřejná sbírka je, jako získávání a shromažďování dobrovolných peněžitých příspěvků od předem neurčeného okruhu přispěvatelů pro předem stanovený veřejně prospěšný účel, zejména humanitární nebo charitativní, rozvoj vzdělání, tělovýchovy nebo sportu nebo ochrana kulturních památek, tradic nebo životního prostředí. Já se potom v těch následujících slajdech dostanu k jednotlivým těm podmínkám nebo definičním znakům té veřejné sbírky. A teď bych ještě jenom zmínila, že veřejnou sbírku může vlastně pořádat pouze právnická osoba, nikoli v osoby fyzické. A to právnická osoba, která má v České republice sídlo, případně má tedy sídlo i v nějakém členském státu Evropské unie, Evropského hospodářského prostoru nebo i Švýcarska, pokud má v České republice organizační složku. Všechny tyhle, řekněme, formality nebo formální požadavky samozřejmě pramení z toho, že cílem té úpravy je, jak si udělat ty sbírky transparentní, důvěryhodné, aby lidé měli motivaci na ně přispívat a nebáli se, že ty peníze skončí zkrátka v nějaké černé díře, která nebude dohledatelná. Mezi ty právnické osoby nebo subjekty, které mohou pořádat veřejné sbírky, patří i obce, kraje a v případě Prahy i městské části. Tak, první podmínka tedy je, že se musí jednat o shromažďování peněžitých prostředků. To znamená, že sem nepatří věcné dary, byť se můžeme často setkat s něčím, co je jako sbírka třeba léků nebo nějakých zdravotnických potřeb, hraček, ošacení a podobně. Nicméně to není veřejnou sbírkou podle toho zákona. Neznamená to, že se to pohybuje v úplném vzduchoprázdnu, tam samozřejmě by pak platí třeba úprava nebo pohybuje se to v rámci darovací smlouvy a podobně, takže nezůstává to třeba úplně mimo nějaké daňové, účetní a podobné dopady. Nicméně není to tou veřejnou sbírkou jako takovou, tak jak ji chápe zákon. Druhou podmínkou, a to je velmi jaksi zajímavá a rozsáhlá a je dobré detailněji se na ní zaměřit, je to, že ta sbírka musí mít předem neurčený okruh přispěvatelů. To znamená, že ten okruh lidí, kteří následně pošlou peníze nebo darují peníze, není předem znát, neví se, jestli budou dva, jestli jich bude 2000 a tak dále. A přístup ke sbírce musí mít nejširší veřejnost. Znamená to, že pokud máme například někde kasičku umístěnou, do které tedy sbíráme peníze za nějakým takovým účelem, tak může být v supermarketu, může být v bance, může být v nějakém státním úřadě, ale musí k ní mít přístup nejširší veřejnost.
Neznamená to, ale že to bude budova přístupná nebo místo přístupné, kam ale bude moct člověk se dostat jenom s omezeným jaksi vstupem. To znamená například po předložení nějaké členské kartičky nebo nějakého čipu a podobně, nebo se můžeme zařadit třeba i státní úřady nebo instituce, jako i poslanecká sněmovna a podobně, kde člověk si musí něčím prokázat, projít turniketem a podobně. To není jaksi v nejširším slova smyslu přístupné místo, tak jak ho teda chápe ten zákon. No, neurčitý okruh přispěvatelů je nutné odlišovat od neurčitého okruhu oslovených. To znamená, že rozdělujeme mezi tím, kdo je přispěvatel, ten, kdo poskytne ty peníze, a kdo je ten oslovený. Veřejnou sbírkou tak může být i zasílání složenek a direct mailing širokému okruhu lidí, kteří byli, řekněme, vybráni na základě nějaké své vlastnosti. To znamená, třeba jsou to klienti velké banky, nebo jsou to studenti, nebo třeba podnikatelé v určité oblasti, obyvatelé určité oblasti a podobně. To znamená, řekněme ještě jinak to lze vyjádřit tak, že pokud neexistuje mezi tím organizátorem nebo pořadatelem sbírky a tou osobou, která přispívá, nějaký zvláštní vztah, na základě kterého by ta osoba přispívala, typicky třeba bude to nějaká neziskovka, která má členy, kteří mají kartičku, jsou tam zapsáni, pravidelně posílají příspěvky, a na základě toho se má za to, že tedy přispívají. Tak to je takový speciální vztah a to už není veřejná sbírka, protože oni ty prostředky zasílají na základě nějakého speciálního upraveného vztahu mezi nimi a tím, kdo ty peníze tedy od nich přijímá. Tam v takovém případě je jasné předem, kdo ty prostředky poskytne, zatímco u té veřejné sbírky skutečně ten okruh zkrátka musí být nejširší, byť jak už jsem říkala, ty oslovené osoby, kterým přijde ten e-mail nebo ta složenka nebo uvidí někde tu ceduli, ty mohou být vybrány na základě nějaké své charakteristiky, že zkrátka chodí do té dané banky nebo bydlí v dané oblasti. Třetí takovou podmínkou je to tedy, že ta sbírka musí mít veřejně prospěšný účel, který je předem stanovený, když se ta sbírka zahajuje. A to je prospěch širším společenském zájmu. Jsou to obvykle takové klasické celospolečensky uznávané hodnoty, zdraví, ochrany životního prostředí, vzdělávání a tak dále. To, že to musí být jaksi veřejně prospěšný účel, neznamená, že by to nemohlo být ve prospěch jedné jediné fyzické osoby, třeba protože všichni známe různé sbírky ve prospěch nějakého nemocného dítěte a podobně. Tam se má za to, že zkrátka zdraví člověka je hodnota, kterou si cení celá ta společnost, takže to spadá tady pod ten účel také a splňuje to tu podmínku. Jakou může mít taková veřejná sbírka formu, to zákon sám výslovně definuje, je to relativně široké, může to být zvláštní bankovní účet, zřízený pro daný účel, sběrací listina, nebo ty známé pokladničky, prodej různých drobných předmětů, prodej vstupenek, zákon výslovně zmiňuje právě i dárcovské textové zprávy, anebo tedy přímo složení hotovosti do pokladny zřízené tou právnickou osobou, která tu sbírku pořádá a organizuje. No a teď se dostáváme k tomu, co sbírkou není. Zákon výslovně z toho vynímá shromažďování peněžních prostředků politickými stranami, hnutími, spolky, svazy, odborovými organizacemi, což jsou většinou, řekněme, subjekty nebo entity, které jsou upraveny nějakým zvláštním jiným zákonem a prostě funguje to tam jinak, třeba v případě politických stran na základě určité transparentnosti, jsou tam jiné daňové dopady a tak dále. Zkrátka to jsou specifické subjekty. Navíc většinou se má za to, že pokud jsou peněžní prostředky poskytovány takovýmto subjektům, tak to ani není na ten veřejně prospěšný účel, tak jako chápe zákon. A dále jsou to tedy prostředky poskytované nebo shromažďované církvemi, náboženskými společnostmi, k náboženským a církevním účelům v prostorách kostelů, modliteben a podobných, typicky nějaká ta kasička u vchodu do kostela a podobně. No a ještě tady zmiňuji tedy ten crowdfunding, který není veřejnou sbírkou, ke kterému ještě potom se následně kolegové dostanou detailněji. Já tady pouze vypíchnu vlastně, proč ten crowdfunding není veřejnou sbírkou. On funguje na základě toho, že nabízí určité
protiplnění, řekněme, za ten příspěvek. To znamená vstupenku, lístek, dokonce jsem zaznamenala, že kdo přispíval na vývoj počítačové hry, tak si mohl zaplatit, že se po něm bude jmenovat postava v té hře a podobně, nebo že dostane CDčko své oblíbené kapely, kterou takto zasponzoruje a podobně. A i z tohoto důvodu ten crowdfunding není veřejnou sbírkou, tak jak ji chápe zákon. No a na konci se dostávám vlastně k tomu, proč tady tak sáhodlouze vysvětluji, co je a co není veřejnou sbírkou. Vy asi už možná víte ze své praxe, protože se tomu věnujete, že ty veřejné sbírky je nutné předem jaksi nahlásit na krajské úřady, nebo ohlásit a zkrátka tam funguje určitá státní administrativa, ten stát si to hlídá právě z důvodu té transparentnosti a důvěryhodnosti těch sbírek. A v případě, že se pořádá veřejná sbírka nebo akce, která nese znaky té veřejné sbírky a není ohlášena, tak to sebou nese docela citelných sankcí, a to až 500 000 korun za konání takové veřejné sbírky bez oznámení. A potom dále jsou tam ještě situace například, protože zákon říká, že pokud ten příslušný krajský úřad nerozhodne, že sbírku konat nelze, to znamená, že by nějakým způsobem zamítl to oznámení nebo reagoval negativně na to, tak platí za to, že sbírka je zahájena den následujícím po dni doručení osvědčení o konání, což je ten papír, který ten organizátor dostane od krajského úřadu, že tedy může tu sbírku pořádat. A pokud ji začne pořádat v rozporu s tímhle ustanovením, to znamená, řekněme, dříve, než to osvědčení získá, tak mu taky hrozí pokuta až teda 300 tisíc korun. Stejně tak, pokud je sbírka pořádána pouze na dobu určitou, ale funguje i po uplynutí této doby, tak opět hrozí až 500 000 pokuta. Samozřejmě to jsou ty nejvyšší sumy, které zákon stanoví, tam není spodní hranice a v případech, kdyby, řekněme, to pochybení bylo čistě třeba nějaké formální nebo administrativní povahy, tak určitě za sbírku, kde se utrží 30 tisíc korun, nebude uděleno těch 500 000 a podobně. To bych nerada jako strašila, ale ten zákon zkrátka se snaží dostatečným způsobem odstrašit a varovat potenciální organizátory, kteří by měli tendence porušovat ta ustanovení, to znamená sbírky neohlašovat a podobně. Takže jim stanoví možnost těch pokut až tak vysokou. No a to je asi tak stručně všechno k definici nebo k tomu, co to je veřejná sbírka. Pokud budete mít nějaký dotaz v rámci potom diskuze, tak se zkuste ptát. Já se pokusím tady odpovědět, nebo tady s kolegyní se pokusíme odpovědět. Možná. Můžete prosím vás jenom vydržet ještě počkat na mikrofon kvůli kolegům, kteří to sledují. Tam paní. Byl tam zmiňován bankovní účet, pokladničky, vstupenky a potom následovalo, co sbírka není. A u toho crowdfundingu to protiplnění, se tam ty vstupenky objevily znova jako protiplnění. Je to jiný způsob, jiné vstupenky? Pardon. On ten zákon, to tam i myslím říká ve smyslu, že ty vstupenky jsou, které jsou pořádané výlučně za účelem získání toho příspěvku. Takže to je akce, prostě řekněme, benefiční koncert, nebo prostě koncert, jehož účelem je vybrat ty peníze. Zatímco ten crowdfunding může mít účel třeba, já nevím, aby ta skupina daná vydala CDčko, nebo aby se postavilo nějaké muzeum někoho a na základě, a řekněme jako takový vedlejší produkt, poskytne něco tomu dárci. Tam možná potom kolega, který bude mít přímo prezentaci na ten crowdfunding, možná vám ještě řekne jakoby blíž k tomu, ale tady jde hodně o to, že v tomhle tom případě je účelem výběr těch příspěvků na tu konkrétní danou věc.
plus ještě ten zákon jakoby detailněji řeší, jak se tam rozdělují ty náklady na pořádání té akce a co z toho jde vyloženě, řekněme, na ten dobročinný účel nebo veřejně prospěšný účel. Takže samozřejmě ten organizátor má možnost to, co ho to stojí, ty náklady, které do toho vloží, nějakým způsobem i z toho vstupného nebo z těch příspěvků získat zpět. A to ten zákon detailněji řeší tady v tom případě. Takže tam je jakoby, jsou tam detailní ustanovení, která se vypořádávají s těmi akcemi právě za tímhle účelem. No. Jo. Možná ještě, jestli by paní inženýrka Nebuželská tohle okomentovala z toho daňového pohledu. Tak já a tam byl ještě další dotaz. Jo, tak já se možná takhle přesunu. Tak mám to okomentovat celé nebo rovnou daňově účetně? Ano, dobře. Tak já bych měla v podstatě jenom pár komentářů k veřejné sbírce i k těm ostatním formám získávání finančních prostředků. Ono daňově a účetně těch rozdílů mezi tou samotnou formou získání finančních prostředků v tom konečném důsledku zas až tolik není, ale samozřejmě je vždycky potřeba i účetně a daňově klasifikovat to, o jaký příjem jde a jakým způsobem vlastně účetně i daňově je to zachyceno. Co se týče veřejné sbírky, tak ta právě má spoustu specifik tím, jak je zákonem přesně určená a proto i daňově ty předpisy se k té veřejné sbírce chovají tak, jakože v podstatě ten účel už je ohlídaný tím zákonem, protože v momentě, kdy organizace už dostane povolení organizovat veřejnou sbírku, tak tím pádem ten účel vybírání finančních prostředků už je jasný. Ty finanční prostředky musí pak plynout na ten účel, na který vlastně ta sbírka byla povolena. A proto i zákon o daních z příjmu, když pak řeší bezúplatně nabité příjmy, v podstatě nějaké příjmy, za které není žádné protiplnění, tak veřejnou sbírku právě tady v tomto definuje, jakože osvobození lze uplatnit bez ohledu na to, jestli vy pak už řešíte daňově ten účel nebo neřešíte, protože už je to pořešeno tím zákonem. To znamená, jakmile máte veřejnou sbírku, tak příjmy, které plynou z veřejné sbírky, tak spadají pod osvobození, pod paragraf 19b zákona o daních z příjmu. Na druhou stranu, jak jsem říkala, na finální zdanění to zas až úplně tak zásadní vliv nemá, protože s příchodem nového občanského zákoníku a vůbec novely zákona o daních z příjmu se u nás zdanění bezúplatně nabitých příjmů, když řeknu darů přijatých, zásadně změnilo. Víte, že do konce roku 2013 platila daň darovací, byl zákon o dani darovací dědické převodu nemovitostí. Teď vlastně veškerý tento příjem je daněn podle zákona o daních z příjmů. A v podstatě bez ohledu na to, jestli je to příjem z veřejné sbírky, nebo jestli dostanete dar na základě běžné darovací smlouvy, nebo zkrátka v nějakém jiném režimu, tak pokud jde o přijatý dar, takhle a je použitý, řekněme, na, nemusí to být dobročinné, ale na různé účely neziskové, když to tak řeknu, veřejně prospěšné, to je asi to správné slovo, veřejně prospěšné, tak osvobození lze uplatnit, ale je tam háček, je tam nově vlastně zavedený princip v té příjmovce, že pokud je osvobození tady těchto příjmů uplatněno, tak ty výdaje, které jsou z tohoto daru hrazeny, jsou pak daňově neuznatelné. Takže v podstatě úplně, že by to nějakou daň ušetřilo, nebo že by nějakým způsobem ty příjmy byly vyňaty ze zdanění, to bych takto úplně nedefinovala, protože v momentě, kdy řeknete ano, tento dar je osvobozený podle zákona do nich z příjmu, tak musíte říci i to B, to znamená, já jsem tento dar použila na ten a ten účel a zaplatila jsem z toho tady tyto konkrétní náklady a ty pak jsou daňově neuznatelné. Takže vlastně je to takové plus a mínus, tudíž v podstatě ten dar a to, na co ten dar utratíte, nemá žádný efekt na váš základ daně, když to tak vemu. Může to mít samozřejmě časový efekt, protože dar můžete přijmout v tomto roce, můžete ho zaúčtovat do výnosů, pak osvobození uplatníte a až když ten dar utratíte příští rok, přes příští rok, tak pak vlastně teprve ty náklady označíte za daňově neuznatelné. Na druhou stranu třeba konkrétně veřejná sbírka, to je v podstatě účelově přijatý dar.
Ten je účelový, protože ta veřejná sbírka má schválení. Vy vlastně ten účel při té registraci nebo při té žádosti musíte sdělit. Takže v podstatě, pokud jde o veřejnou sbírku, tak i účetně by se nemělo stát, že byste zaúčtovali tento přijatý dar, no možná dar, příjem do veřejné sbírky, do výnosu, aniž byste tam proti tomu měli náklad. V podstatě příjmy z veřejné sbírky by neměly organizaci tvořit ani zisk, ani ztrátu. Vždy by se to mělo dostat do výsledovky proti těm nákladům, až v momentě, kdy vlastně ten příjem z veřejné sbírky utratíte. To se pak řeší pomocí fondového hospodaření, takže v podstatě daňově v ten moment to nemusíte řešit, protože mám tam výnos a proti tomu mám rovnou náklad. Takže to je možná tak stručně k tomu daňovému a účetnímu řešení. Na ten crowdsourcing? Ano, ano, ano. Samozřejmě ten crowdfunding to už je speciální záležitost a tam daňově i účetně už je to mnohem ošemetnější, protože už přichází ta klasifikace, jestli v podstatě jde o přijatý dar, anebo jestli ve skutečnosti jde o úplatu za nějakou službu. A myslím si, že to se u nás jako ještě úplně neusadilo a myslím si, že v tuhle chvíli rozhodně k tomu není žádný obecný postup a že je určitě potřeba posuzovat podle té konkrétní, řekněme, vyhlášené akce, to znamená, jaký je ten konkrétní účel, co právě ten kdo teda poskytne ty finanční prostředky, co za to dostane, jo? Jestli je to ta forma, dostane za to vstupenku a ve skutečnosti přispíval na, nevím, nějakou organizaci koncertu. A je pak potřeba to posoudit, jestli opravdu se to dá obhájit jako přijatý dar, kdy v podstatě ten, kdo daroval ty peníze, za to jako nedostal nic moc, a nebo jestli skutečně on zaplatil za něco, třeba za tu vstupenku, a pak samozřejmě vzhledem k tomu, že to je úplně mimo veřejnou sbírku, tak pak by to byla úplata za službu a jako s takovou by se s ní muselo nakládat jak teda v daních z příjmu, tak samozřejmě i v DPH. Takže ono to má dopady potom, v momentě, kdy je to dar, tak tam alespoň neřešíme DPH, ale v momentě, kdy je to služba, tak samozřejmě už řešíme i DPHčko a tudíž proto jsem říkala na začátku, že ta klasifikace toho příjmu je v podstatě úplně zásadní. A u toho crowdfundingu si myslím, že to je právě ta ošemetná záležitost z hlediska účetnictví a daní, že je potřeba klasifikovat, o jaký příjem jde. Děkuji. Tam byl dotaz, nevím, jestli ano, prosím. Jana Vojáčková, Nadační fond Impuls, dobrý den. Já bych se ráda optala, vrátím se na začátek. V případě, že mám podezření, že v ulicích se vyskytují nějaké osoby s nějakými kasičkami, mám podezření, že ta veřejná sbírka, kterou oni prezentují, není povolena. Jakým způsobem se mohu bránit a kam se mohu obrátit? Nejlepší v tomhle případě je obrátit se na orgány činné v trestním řízení, to znamená nahlásit v podstatě na policii, protože pokud se nejedná o veřejnou sbírku, tak je to podvodné jednání a prostě je třeba postupovat tímto způsobem, to znamená dát podnět. Takže přímo teda na policii. Já vím, že jsme takhle, Nadační fond Impuls působí v oblasti roztroušené sklerózy, my jsme to společně řešili asi před 2 lety, možná si pamatujete. A ve finále to tak trošku jakoby vyšumělo a myslím si, že to na ten neziskový sektor prostě tyhle ty záležitosti vlastně působí velmi negativně z pohledu veřejnosti. Takže policie, děkuju. Určitě, protože tady to, co jsme si vlastně zmiňovali, to jsou spíš správní delikty, takže méně jaksi závažné dostanou pokutu a tím to možná hasne, ale jak už právě říkala kolegyně, tak ve chvíli, kdyby to byly i větší částky, tak už je to podvod a to je trestný čin a tam prostě může být odnětí svobody, ta škála trestů je širší a ty dopady mnohem významnější, takže policie je určitě i na místě. Takže vy jste zmiňovala správní delikt, takže v tom případě... Takhle, to, co jsem tady říkala, to organizování sbírky a podobně, to, co jsem zmiňovala, to jsou jenom správní delikty, které postihne případně ten krajský úřad nebo jaksi správní orgán. Je to, nechci říkat mírnější, protože ten finanční dopad je značný, ale obecně je to vnímáno jaksi méně negativně a přece jen ty dopady jako trestního řízení jsou významnější. No a jak říkám, kdyby to byly větší částky, tak už by to mohlo splňovat i klasifikaci podvodu podle trestního zákoníku. A
takže to by si potom případně posoudila ta policie, která by řekla, byl to jenom v uvozovkách správní delikt, takže tady postoupíme příslušným správním orgánům a ty udělí případně pokutu, anebo už to byl trestný čin a my to budeme dále stíhat, bude to před soud a ta osoba bude odsouzená. Případně. Takže ty roviny jsou dvě, jedna správní a druhá trestní. Přesně tak. Děkuju. Přesně tak. Děkuji, já si můžu doplnit právě, protože vlastně i v reakci na podobné typy chování nebo prostě na takovéhle akce vlastně ta novela toho zákona, která vlastně začala platit o veřejných sbírkách, se právě věnovala těmhle záležitostem, jo, protože prostě bylo tady několik i případů, kauz, jedna z nich byla i ta, kterou jsme vlastně řešili společně, kde se prostě podvodníci snažili vydávat za zástupce té neziskové organizace a vybírat peníze, ale opravdu se jednalo o podvod, o vlastně podvodné chování, které vlastně s tou vlastní veřejnou sbírkou nemělo vůbec co dočinění. Jo. A vlastně i ten zákon je jednou z obran proti podobnému chování a věřím teda za tu dobu, kdy už ten zákon teď v tuhle chvíli platí, takže se snad to chování, ten postoj vlastně, postoj veřejnosti k těm veřejným sbírkám i postupně dál mění, protože vzhledem k tomu, že tady ten postih existuje a už je účinnější, než byl v té dřívější době, tak věřím tomu a i poučení vlastně veřejnosti se zvýšilo, tak věřím tomu, že už se to do určité míry posunula, že už se s podobnými prostě nepříjemnými hygienistickými prostě praktikami nesetkáváme. Děkuju. Prostor pro další dotaz, prosím. Prosím, já bych se chtěla zeptat, jestli má právo krajský úřad při tom oznámení veřejné sbírky zasahovat do toho účelu. Zejména se mi jedná teda, jestli může přikázat, že nesmí být použita sbírka na provoz neziskových organizací. Já se přiznám, že takhle detailně to možná bude vidět spíš kolegyně z praxe, ale obecně si myslím, že teda ten krajský úřad, vy máte s tím nějakou jakoby zkušenost, že takhle s váma jakoby komunikoval a tohle to se mu nelíbilo. Ono je to v podstatě na posouzení toho krajského úřadu, který vlastně je tam tím rozhodujícím orgánem. Na druhou stranu vlastně ty sbírky, které se věnují právě naplňování poslání té organizace, tudíž vlastně i jakoby zajištění udržitelnosti toho provozu, by měly být v pořádku. Jo, je to vlastně o tom, o té komunikaci se s tím úředníkem a prostě najít vlastně společnou řeč a prostě nějakou tu společnou definici toho účelu. Já ještě doplním, ono to bude znít zase složitě, formalisticky, byrokraticky, řekněme, ale i takové to rozhodnutí toho krajského úřadu v tomhle případě, třeba kdyby tu sbírku nepovolil na základě tohohle argumentu, tak bude vždycky jako napadnutelné v nějakém odvolacím řízení, případně ve správním soudnictví, kde si myslím, že tendence by byla, řekněme, to vykládat možná šířeji, to se teda domnívám, aby byl naplněn účel té veřejné sbírky. To znamená, pokud vy přijdete s nějakou sbírkou, která má vysloveně opravdu je veřejně prospěšná a ten úřad bude dělat obstrukce, protože něco se mu tam takhle jako nelíbí, tak je možné, že v tom správním soudnictví, které leckdy, a to musím říct, že třeba nejvyšší správní soud tady je velmi jaksi moderní a velmi liberálně smýšlející, by mohl dát vám i za pravdu a říct zkrátka, že tyhle ty náklady a ten provoz, to samozřejmě je naprosto legitimní účel té sbírky. Nicméně samozřejmě, že chápu, že v praxi prostě ve chvíli, kdy ta organizace obdrží takovéhle nějaké stanovisko nebo se dohaduje s tím úřadem, tak prostě nemá často pak sílu nebo prostředky na to dotáhnout to dál, odvolat se, řešit to před tím soudem a spíše to třeba pozmění. No. Ale jako ty možnosti tam jsou, no, obecně. Já bych chtěla jen říct zkušenost z praxe, kde jsme se s tím také setkali, že ve chvíli, kdy tam bylo v textu provoz, tak to vypadalo zvláštně, nechtěli nám to povolit a chtěli to konkretizovat, ale stačilo napsat
ne provoz denního stacionáře, ale třeba poskytování kvalitnějších služeb dětem s postižením a bylo to v pohodě a v té chvíli tam v tom byly i skryty všechny provozní náklady, včetně mzdových. Takže stačí třeba možná to formulovat tak jako honosně nic než provoz a je to potom v pohodě. Teda to je naše zkušenost. Tak děkuji za názor. Ještě nějaký dotaz? Prosím. Prosím, ještě kdo se hlásil teďka? Tadyhle máme paní. Ano. Mně to možná není ono, ale jedná se mi o to, my máme teda spolek ponovu, že jo, dříve občanské sdružení a obec nám chce dát nějaký dar k tomu účelu, my zachraňujeme kulturní památku, tak nám chce předat peníze na účet toho občanského sdružení. V tom případě to teda podléhá tomu zdanění, i když se to letos bude investovat. V podstatě ono to je předmětem daně z příjmu. Na druhou stranu samozřejmě proti tomu budou stát ty výdaje, které z těch peněz budete hradit. Takže budete mít třeba plus 200 tisíc a těch 200 tisíc samozřejmě na něco dáte. Takže v momentě, kdy je vydáte, tak vám zase do nákladu proti tomu bude minus 200 tisíc, takže ve finále ten vliv na základ daně je nulový. V případě, že to použijete vyloženě na investici, to znamená na dlouhodobý majetek, tak pak i je tam zase jiné řešení, protože ten, potom to nejde hned do výnosů, vlastně ty přijaté peníze, jde to do vlastního jmění a vlastně do výnosů se to pouští až s odepisováním toho dlouhodobého majetku a zase jenom do nuly. To znamená, pak jde odpis, třeba 20 do výnosů a proti tomu 20 do nákladů a vždycky to jde ve finále do nuly. Ale musí k tomu být vztaženy ty výdaje, to, na co jsme to utratili, vlastně ten dar. To je trošku rozdíl oproti vlastně minulému systému zdanění těch darů, daní darovací vlastně. No. Děkuji, ještě nějaký dotaz v tuhle chvíli? Tak já moc krát děkuji oběma přítomným dámám, díky za vaše dotazy a předám slovo Tomáši Jindříškovi ze společnosti Darkside. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Můj úkol je v 15 minutách vám říct, jak být úspěšný na internetu, což už jste určitě několikrát slyšeli a možná jste slyšeli i to, že je to důležité. Já udělám jednu věc, kterou velmi často nedělám a to je, že vám řeknu pointu hnedka na začátku. Mám takový ideový rozpor s mojí ženou, která chce vždycky vědět, jak to dopadne, aby potom dávala pozor nebo ne, třeba na ten film nebo knížku. Já to rád nemám, ale abych udržel vaši pozornost, tak vám to řeknu rovnou. Nejdůležitější je mít dobrý příběh, dámy a pánové. A je to věc, která je nám extrémně přirozená, standardní, od dob, jak si pravěcí lidé kreslili ty obrázky a povídali si o tom, jak lovit mamuta. A já nevím proč, ale my v té dnešní době to tak nějak v té virtuální sféře zapomínáme. Já překliknu na další slide, nechci se dotknout, doufám, že tady není nikdo z přítomných, ale takhle dneska vypadá z velké části komunikace na internetu neziskových organizací s forem dárců. Pořádáme Být vidět soutěž, kde mám tu čest být předsedou a vím, že takhle ta komunikace vypadá. Když jdete a bavíte se s lidmi, kteří třeba vaši neziskovou organizaci neznají, nebo jdete s někým na kávu, do hospody, kamkoliv a povídáte si o tom, co děláte, povídáte příběhy vašich klientů, povídáte o tom, co se vám podařilo, jak to funguje, nepovídáte o tom, jaké máte pravidla, jaké jsou granty, nerozebíráte pravděpodobně, pokud to nejsou kolegové ze stejné branže, nic z toho, co jsme se tady dopoledne dozvěděli a co jste rozebírali, i když je to extrémně důležité. Komunikujete nějakým takovým způsobem. A to je vlastně největší odpověď a nejdůležitější na to, jak uspět online. Já jsem si všiml jedné věci, mám reklamní agenturu a děláme i pro neziskovky a zároveň pracuji s velkými komerčními klienty a ty top manažeři jsou úplně stejní jako řadový občan a oni vlastně se nechtějí pouštět do těch detailů, ne vždycky chtějí přesvědčit o těch konkrétních parametrech, zkrátka chtějí vědět nějaký silný příběh. A nemusí to být obrovská věc, stačí malé věci, stačí kazuistiky, stačí nějaké příklady příběhu toho, co děláte. A to, co nám dneska chybí v onlineových kanálech, na internetu, na sociálních sítích,
Všechno to, co máte a běžně používáte, je právě soustředit se na emoce. To, co zase je běžné, kdykoliv se pustím s někým z vás do diskuze a taky působím v nějakých neziskových organizacích, tak prostě ten zápal, takové ty emoce, neformálnost, je potřeba vyvážit logiku a emoce a možná, dámy a pánové, říkám, odložit masku. My jsme si to trošku zvykli fungovat velmi profesionálně, což je samozřejmě v pořádku, ale někdy to vede k tomu, že vlastně na toho klíčového dárce, individuálního dárce, anebo i firmy, protože firmy sice vypadají oficiálně, ale v nich pořád sedí ti stejní lidé, jako jsou kdekoliv jinde. A používáme masku, komunikujeme formálně, oficiálně, říkám, že jazykem grantového úředníka. Já než vám ukážu nějaké typy zahraničních neziskových organizací, jak vypadá moderní online komunikace, tak mi dovolte jeden příběh z komerční sféry, který je z minulého týdne. Přišla za námi nová klientka, která tady působí, má dlouho obchod se spodním prádlem tady v Domě módy na Václavském náměstí. A příští týden, čímž vás srdečně zvu, dělá takovou velkou akci, vlastně největší výběr plavek mezinárodní značky. A tohle to je vlastně nějaký klíčový vizuál, jak říkáme v reklamě, neboli prostě obrázek, plakát, který vás zve. A ona chtěla oslovit i mladší a jít na sociální sítě. A na první pohled vypadá to profesionálně, vychází to z katalogu toho daného výrobce spodního prádla, to vypadá v pořádku. A já jsem si s ní sedl na kávu a poslouchám ji a byly u toho naše kolegyně, které jsou cílová skupina. A najednou jsem si uvědomil, že vlastně to, proč ty lidi zve, že to vlastně dělá úplně špatně, protože ta paní je geniální, paní Vlčková, který je přes 50 let, dělá tu řadu let a teď povídá, že vlastně řada žen se bojí nosit plavky. Nevím, jestli tady někdo z vás, vidím, že tady máme převážně ženské publikum a všichni mají pocit, že mají špatnou postavu na to. Tak nebo tak. A čím déle jsem jí poslouchal, tím více jsem si říkal, to je vlastně výborná mise. Prostě oni mají skutečně, nebo to tak vypadá, plavky pro všechny postavy, jakéhokoliv věku, jakéhokoliv, řekněme, rozložení fyziologického a umí poradit, umí si povídat s těma lidma. Vidíte něco z toho na tom plakátu? Já když jsem se na to díval, jsem si říkal, to je spíš pro naše 20-leté kolegy plakát. To není prostě ta pravá skutečná věc, kterou chceme prodat. A i tady je potřeba udělat příběh. Tak my jsme to změnili. A vymysleli to mé kolegyně, kterým je od 20 do 25 a udělali to takový příběh, kde jsou vlastně ty jednotlivé maličkosti, takhle to bude vypadat na Facebooku, kde právě to přestává působit spíš na to mužské publikum a zve to vlastně všechny lidi, co se tam bude dít, jsou tam maličkosti, je tam různé věci pro děti, testování jakých krémů, budou tam dokonce tipy, jak balit na dovolenou a hlavně tamhle vidíte nahoru, že si vybere skutečně každá žena. Jsou v tom emoce, je v tom neformální jazyk, vidíte, že to vypadá úplně jinak a vypadá to spíš jako takový ten moderní styl infografiky. Berte to jenom takový malý příklad toho, že ty maličkosti, ne ty velké věci, vás přitáhnou a že vlastně taková určitá míra neformálnosti až neprofesionality je vlastně výhoda. Tak když se vrátíme k tomu neziskovému sektoru, tu prezentaci budete mít k dispozici, pak se na to můžete v klidu podívat. Já mám takových 5 pilířů. Nebuďte formální, buďte sami za sebou, nebojte se komunikovat s tím vaším cílovým publikem podle toho, jaký máte typ klientů a tak dále. Nebojte se mluvit česky. Já znám jednoho kouče, který říká, my tak používáme ty nabubřelé termíny speciální, že už ani sami nevíme, co znamenají. Když řekneme, že potřebujeme židli, tak tomu rozumí každý. Vytvořte příběh na web a sociální média, protože příběh je to, co pomáhá. Příběhy vašich klientů, ale i příběh vaší neziskovky. Samozřejmě buďte u toho struční. To, co je klíčové, přidejte fotky a videa, protože my žijeme pořád v 19. století, kdy byly tlusté fascikly, knihy. Kdo z vás čte na internetu rád dlouhé texty? Nikdo. Obrázek a video, to probíhá krátké minutové, dvouminutové video. Je důležité říct si pomoc konkrétně, proč to chceme, nebát se použít imperativ. Dárci,
vaši stávající ty potenciální mají svoji vlastní motivaci, proč to udělat. To znamená, nestyďte se za to. Velmi často nezisková organizace schovává nikdy, že jo, ty různé platební metody. Dost často má jenom převod na účet. A čím méně bariér tam uděláme, tím lepší. A když se tady bavíme o veřejných sbírkách, vždycky je potřeba, na co to konkrétně je. Ideálně, když prostě někdo vidí ty příběhy těch konkrétních klientů nebo té problematiky, kterou děláte. A hlavně je potřeba potom mít zhodnocení, říct těm dárcům, jak se vám to povedlo. Teď mi dovolte několik konkrétních příběhů a ukázek vlastně nejúspěšnějších neziskových stránek ve světě, které vybrala moje šikovná kolegyně Kristýna. Tohle to je krásný, je to jednoduchý. Vidíte, to je to stejné, že se tam mění vlastně ta hlavní fotka. Jeden obrázek, jedna fotka, kterých máte určitě plno, to dá za 1000 slov. A dole je jasně, co děláme, komu pomáháme, jaké jsou naše programy a zapojte se. Nic víc vlastně na tu první stránku není potřeba. Já vím, že toho děláte hodně, že těch projektů máte miliony, ale to není důležité. Důležité je, že lidé, kteří přijdou na vaše sociální sítě nebo webové stránky, vás nemusí znát a oni potřebují v jedné minutě pochopit, co děláte, to nejdůležitější z toho. Není potřeba tam mít všechny novinky. Když už ty lidi zaujmete, oni si dají ten čas a najdou to. Je potřeba jít v podstatě. Jiná stránka, jiná ukázka. Vidíte, hodně se to inspiruje z těch moderních sociálních sítí, jako je třeba Instagram nebo Pinterest. Nahoře kolují obrázky a jsou to v podstatě jenom takové nástěnky. Všimněte si, jaké jsou trendy v té přehlednosti. Ono to hodně vychází z toho, že lidé čím dál tím víc používají internetové stránky v mobilu nebo na tabletu. Velké obrázky. A najednou se vracíme k té podstatě. My v té soutěži Být vidět si všímáme jedné věci. Nadstandardně přehledné a graficky zajímavé jsou výroční zprávy a velmi slabé jsou webové stránky. Kdybyste webové stránky udělali jako výroční zprávu, vůbec nic se nestane, to je nejjednodušší způsob. Dá se to samozřejmě upravit. Dejte to těm samým lidem, co vám dělají, pokud máte dobrovolné grafiky nebo nějakou agenturu. Takhle já roluju dolů. Na konci té prezentace jsou odkazy na ty stránky, jo? Tady samozřejmě na těch pasivních slide. Kde to není tak vidět, odroluju a vidím takovou nástěnku. Nástěnka je titulní stránka. Navodit atmosféru je důležité. Tady asi každý vidí, čím se ta organizace zabývá, v které sféře působí. Je to prostě pocit, který z vás mám, když se s váma sejdu během 5 sekund, pořád největší a nejosobnější způsob, který na internetu můžete udělat, je vlastně převzít takový ten pocit, který máte z reálných lidí. Máme tu ale i české zástupce. My jsme vyhlásili třeba Být vidět speciální nejlepší stránka pro nadaci partnerství za pěkný web Strom roku. Takhle, když rolujete prstem nebo myší, tak se posouváte, velké vizuály, krásně to vypadá, takhle podle mě vypadá moderní internetová stránka, není to zas tak složité ji vyrobit. Takže pro inspiraci ještě jedna. No a když máte specifickou cílovou skupinu, třeba teenager, jako v tomhletom případě, nebojte se třeba udělat nějakou speciální stránku, nějakou microsite nebo část webu speciálně pro ně. Zase myslím si, že když děláte nějaké akce, nějaké eventy nebo třeba nějaký speciální leták, tak se toho nebojte, ale ty stránky nemusí být nějak specifické. Vozejk map, zajímavý nápad, interaktivní mapy, kterou poskytuje tady Sdružení vozíčkářů. Co je zajímavé, že vlastně automaticky neprezentují jenom sami sebe, ale poskytují nějakou užitečnou službu. Zamyslete se sami nad sebe, jestli pro své klienty nebo pro cílovou skupinu těch dárců nemůžete dát na vaše internetové stránky nějakou zajímavou službu, protože my všichni, a to je jedno, jestli komerční nebo nekomerční svět, máme tendenci být hodně sebestřední. Všimněte si, že většina stránek začíná slovy naše organizace, působí 15, 20 let tady na trhu a už jsme dokázali to a to a to a působíme tam a tam. Já to občas přirovnávám k tomu, jako když jdete na první rande, teď se potkáte s tou protistranou, v tomhle případě je to třeba váš dárce, a vy začnete mluvit o sobě a mluvíte pořád, jak jste skvělí a nikdo o tom nepochybuje, ale prostě ten člověk po chvilce o to přestane bavit. Je potřeba mluvit primárně
o potřebách toho dárce, protože ti dárci to nedělají proto, že děláte zajímavé a užitečné věci. Takových organizací jsou tady tisíce. Vy ho musíte přesvědčit, že právě vy jste pro něj ty praví, ne tím, že budete působit jenom v tom směru, že vychvalujete sami sebe, ale zajímáte se o něj. Zajímá vás, kdo je na té druhé straně a vytváříte s ním oboustranný dialog. Tady je ta ukázka, jak taky vypadá nějaká prezentace. To znamená, když to shrnu, myslím si, že je potřeba komunikaci zjednodušit, méně více, používat srozumitelný jazyk a když něco chcete, nepoužívejte takové, mohli byste nebo laskavě přispějte, prostě to těm lidem řekněte na rovinu. My potřebujeme vaši pomoc a když nám pošlete tyto peníze, uvidíte konkrétně, co se s nima stane. Za každou tisíci korunu postavíme tady nějakou konkrétní část toho projektu. Myslím si, že právě proto je důležité být ve spojení s dárci v tomhletom, i když neziskové organizace tady dělají kus práce a obrovský občanské společnosti, tak rezervu, kterou já tady pociťuju na českém trhu, je malá komunikace s dárci. To nestačí jenom poslat e-mailový newsletter, i když to je takový základ. Já bych si přál, aby to, co je běžné v západní Evropě, aby se dělaly různé akce. Nebojte se pozvat na nějaký večírek. Neznamená to, že musíte rozhazovat peníze, ale občas je dobré investovat ne do toho, abyste odměnili. Oni to nedělají, že chtějí od vás nějaké benefity, ale abyste si s nimi vytvořili vztah, protože to je to, co vás může odlišit třeba od jiné neziskové organizace. S kýmkoliv jsme kdy pracovali, s jakýmkoliv dárcem, ať už to byla firma nebo osobní zkušenost s individuálním dárcem, chce informace a chce si s váma povídat. Nikdo přijde, nikomu stačí jenom informační newsletter, ale je to nezbytné. My máme tady takový projekt, kdy jsme v Era kavárně Era pomáhá regionům, který letos byl pilotní a teď on poběží celorepublikově, protože se velmi osvědčil, čímž vás zvu. Zatím byl jenom v některých regionech. Jsou to malé konkrétní projekty, kdy neziskové organizace přihlašují své příběhy a vlastně porota vybírá ty nejzajímavější příběhy a na to potom lidé online přispívají. Bylo to docela zajímavé, protože když byl zajímavější příběh, lidé víc přispěli a když víc přispěli, tak Era potom dala větší odměnu, větší dar. A musím říct, že neziskové organizace, chápu, je to nové, byly poměrně zaskočeni. Forum dárců vlastně realizovalo tu odbornou část na takovýhle princip, protože do té doby my všichni, že jsme zvyklí vypisovat granty a najednou musíme jakoby mít lepší příběh, ale zafungovalo to. A ti lidé, kteří byli na druhé straně, ty byli strašně nadšení, protože tam soupeřili mezi sebou nějaké konkrétní projekty, které si dokázali představit, ptačí stezky, meteorologické stanice, opravy škol, prostě cokoliv, co si dokážete představit. A v tomhle tom já vidím budoucnost. Zároveň i top manažeři z banky najednou viděli tu konkrétní věc. Byly tam i organizace, které přihlásili trošku virtuálnější práce, které byly taky užitečné a my jsme s nima pracovali na tom, aby to přinesli do toho reálného světa. Individuální dárce nikdy nebude rozumět celému vašemu segmentu. Každý z nás je odborník, ale bude rozumět těm vašim příběhům. Za chviličku Aleš bude povídat o tom, jak funguje HitHit, tak já mu nebudu vykrádat prezentaci, ale chtěl bych říct, že ať už tady český HitHit nebo ten mezinárodní Kickstarter je dobrá inspirace, nejenom na to, abyste se zapojili, ale všimněte si, že i tam je to o příbězích. I tam je to o tom, že kdo má zajímavější příběh, je nahoře a vybere víc peněz. Věřím, že se mnou Aleš bude souhlasit. Takže mám tu téměř poslední slide, který vlastně je tady shrnutí toho, co jsem řekl. A nejdůležitější skutečně je aktivovat nějakou síť, vytvořit si lidé, kteří tomu rozumí. A já vám dám jeden tip na závěr. Nemusíme být odborníky na všechno. Vy taky nemusíte být odborníci na všechno. Já dělám třeba v komunikaci dlouho, ale já potřebuji inspiraci a mladší kolegy, kteří zase přináší ten nový svět. To nejjednodušší, pokud to ještě nemáte, co můžete udělat, abyste v praxi využili tady ty věci. Zkuste si najmout nějaké dobrovolníky nebo inspirátory, kteří jsou o pár, tak 2-3 roky, někdo třeba i víc mladší než vy, protože oni v tom umí vládnout. Je mnohem lepší naučit mladého člověka, aby pochopil význam vaší organizace, než člověka, který to s vámi dělá 10 let, aby se naučil nové kousky tady na internetu. Děkuji vám za pozornost, dámy a pánové. Bylo to vyčerpávající. Tak děkuji, Tomáši.
Tomáš tady ještě s námi nějakou chvíli bude, takže kdyby se vám v hlavě rozležel nějaký dotaz, který byste mu chtěli položit, tak určitě můžete a je tady i jeho kolegyně Kristýna, takže se jí také můžete ptát a v tuhle chvíli já bych ráda předala slovo Aleši Burgerovi z crowdfundingového portálu HitHit. Dobrý den. Moje jméno je Aleš Burger, jsem z webového portálu HitHit. Nevím, jestli ho znáte, vy co ho neznáte, tak já vám ho popíšu, vysvětlím vám, na co by vám měl být dobrý a jak díky HitHitu získat peníze pro vaše projekty. Takže, jak to vlastně celý začalo? Já se pohybuju stejně jako Tomáš v reklamě, děkuji mu za jeho úvod, spousta myšlenek, který tady padla, za z něj možná po druhý. Nicméně pracuji pro spoustu velkých klientů a chodili za mnou neustále moji kámoši, že potřebují na něco peníze, ať se zeptám tamhle té firmy nebo tamhle té, jestli by jim nedali na něco peníze. Většinou chtěli třeba vydat nějakou desku nebo uspořádat festival. Spousta takových koncertů a podobných věcí, to jsou případy, které budete realizovat i vy nebo realizujete. A já vám ukážu, jak na ně relativně snadno v Čechách získat peníze. Tudíž já jsem se do HitHitu vrhnul právě proto, abych nemusel nikomu schánět peníze. Pro mě to byla jako krásná výmluva, jak říct, nechtějte ty peníze po mně, prostě založ si projekt na HitHitu a jestli je to smysluplný, tak ty peníze prostě vybereš. Takže my jsme vznikli v podstatě náhodou. Já mám dva kamarády, kteří jsou majitelé softwarové firmy a oni viděli v Americe Kickstarter, to je ten praotec všech crowdfundingových webů a prostě si ho naprogramovali, protože mají tu možnost. Ale pak zjistili, že vlastně samotné naprogramování nestačí, protože důležitý je, aby tam někdo vložil ty projekty a oni vůbec neznali žádný lidi z prostředí, jako jste vy, nebo z kulturního prostředí, který by dokázali ty projekty realizovat. Tudíž jsme se dali dohromady a my jsme to naplnili těma smysluplnýma projektama, ale zároveň, protože my všichni čtyři tady zleva máme spoustu dalších obchodních aktivit a nemůžeme se tomu naplno věnovat, tak jsme si sehnali ještě Janu, moji kolegyni, která je tady se mnou a ta se o ty konkrétní projekty stará. To je člověk, se kterým vy přijdete do kontaktu, až si budete u nás zakládat projekt. Co je a co není crowdfunding, respektive HitHit? My nejsme charita. Charita v klasickém smyslu, tak jak ji většina lidí ještě furt chápe, je v tom, že dáváte peníze za to na dobrou věc. Nic za to nechcete, je to v podstatě jenom pro dobrý pocit. A to u nás úplně nefunguje, protože my jsme v podstatě e-shop. My obchodujeme s věcma, které neexistují, které zatím neexistují. Vy můžete si připravit projekt a nabízet službu, kterou realizujete až potom, co ty peníze dostanete. Je to v podstatě stejný jako předprodej. Vy prodáváte lístky na koncert, který se nestal a přesto si lidi ty vstupenky kupují. To znamená, že vám věřej, že ten koncert uspořádáte. U nás to funguje stejně. Jedinou výhodou oproti předprodeji je ta, že vy musíte dopředu říct, kolik těch peněz potřebujete. To pořadatel koncertu nemusí. Tudíž, když potřebujete na svůj projekt 100 000, řeknete, že chcete 100 000 a nevyberejete, lidi vám pošlou míň, tak my všechny peníze těm lidem vracíme. Tudíž oni neriskují, že tu věc, kterou si dopředu koupili, že ji nedostanou, protože vy jste na ní prostě nevybrali dost peněz. To je jediný rozdíl. Tudíž stanovíte si částku, vyberete peníze, my vám je pošleme a vy tu věc realizujete. Pakliže ji nevyberete, všechno se vrací zpátky. Když se na to podíváme v detailu, tak to vypadá zhruba takhle. Vy všichni máte v hlavě nějaký projekt, protože projektem může být v podstatě cokoliv. Všechno, co děláte, je nějakým způsobem projekt. Takže vy se zaregistrujete na HitHitu a tam nám ten svůj projekt popíšete. Už to je věc, která vám srovná myšlenky v hlavě. Vy totiž musíte přesně vědět, o čem ten projekt je, stanovit si nějakou strukturu, kolik na něj budete potřebovat peněz. A protože, jak jsem říkal, my jsme v podstatě e-shop, tak vy musíte těm lidem něco za ty peníze nabídnout. A teď to nemusí být vyloženě zboží, my prodáváme i děkuju. Jo? V podstatě spousta lidí vás podpoří jenom proto, že vidí, že děláte dobrou věc a ráda si za 50 korun nebo i za 100 korun koupí e-mail s poděkováním.
To většinou bývá ta nejmenší částka. Ale můžete prodávat dražší a dražší věci. My prodáváme večeře s významnýma osobnostmi, protože vy jste určitě navázaný na nějaké svoje donátory nebo lidi, kteří vás podporují a se kterými by se někdo třeba rád sešel. Můžete prodávat různé věci. K těm detailům se dostaneme, ale co chci tady říct je, že vy si musíte připravit poutavou prezentaci. Sepsat si, co všechno byste to tím projektem chtěli říct. Stanovíte si tu cílovou částku a my ten projekt zveřejníme. V ten okamžik získáváte 45 dní na to, abyste o tom projektu řekli co největšímu počtu lidí. Během těch 45 dnů oni vám posílají peníze. Pakliže se ty peníze nevyberou, my je všechny, tak jak vám je ty lidi poslali, pošleme těm lidem zpátky. V případě, že ty peníze vyberete, nebo vyberete víc, to se stát samozřejmě může a stává se to, tak vám ty peníze pošleme a vy zrealizujete svůj projekt. A zároveň odměníte ty lidi, kteří vám přispěli. Protože každý si u vás něco konkrétního koupil a vy mu to musíte dodat. Po těch 45 dnech my vám ty peníze posíláme asi s 10denním zpožděním, protože jsou tam samozřejmě bankovní transakce a to trošku dobíhá, takže počítejte s tím, že od okamžiku, kdy si založíte projekt, zhruba do 55 dnů, maximálně do 2 měsíců získáváte finanční prostředky. A projektem může jít v podstatě cokoliv. Já už jsem to tady na začátku říkal, tady jsem vybral pár projektů. Některý z nich mají charakter podobný tomu, co vy děláte. Když to vezmu tamhle zprava, tak to byl třeba protikorupční volební blabla noviny, který jsme realizovali při letošních volbách. A na ty se relativně snadno vybralo spousta peněz. Zavazovali politiky, že budou prosazovat protikorupční zákony. Hned vedle máme Nahrajte příběhy hrdinů, než navždy zmizí. To je Postbellum. V podstatě taky záslužná činnost, která by se částečně dala označit za charitativní projekt a ty už svoji částku splnili. Já vám možná ukážu, jak to tady funguje. To, co vidíte na jednotlivých projektech, ta čára dole, tak to je, kolik peněz se vybralo. Těsně nad tím vidíte, že zbývá. Třeba tady zbývají 3 dny a 18 hodin do konce. Přesto už mají splněno 100% a tady je částka, kterou vybrali. 155 tisíc, tady se to třeba rovná. Jo? Ale tady třeba vidíme, že ještě jim zbývají 4 dny, zatím vybrali 30%, tudíž mají aktuálně 15 tisíc z 50. Máme tady film o Olze Havlový, nebo třeba Nábřeží žije, v podstatě taky věc, která by se nedala označit za klasický projekt. Jo? Je to v podstatě sociální případ. Knížky. Knížka není standardní věc u vás, ale může to být jakákoliv publikace. A knížky nebo vůbec hudební nosiče a podobné věci fungují na Hiritu bezvadně. A to z jednoho jednoduchého důvodu. Vy totiž, když se rozhodnete, že vydáte nějakou publikaci, třeba o vás nebo o něčem, čím se zaobíráte, tak nevíte, kolik toho máte vytisknout. Protože 1000 knížek stojí strašně moc a 10 000 knížek stojí relativně málo na ten jeden konkrétní kus. Tudíž vy riskujete, že vám jich spousta zůstane ležet někde ve skladu. I kdybyste na to peníze měli, i kdybyste nepotřebovali peníze z Hiditu, tak je fajn to tím Hiditem prostě prohnat. Počkat si těch 45 dní, protože já vám řeknu, jaký bude výsledek. My vám po 45 dnech řekneme, že tu knížku si už teď dopředu, ačkoliv jste ji ještě nevytiskli, koupilo 1000 lidí. Tudíž vy víte, že když jich vytisknete 2000, tak 1000 už jich máte teďka hotových a máte pro ně aktuální příjemce a 1000 jich budete prodávat. Je zbytečný tisknout v tu chvíli 10 000, aby vám někde zůstali ležet. A to je třeba případ knížky. Tady pán chtěl vydat knížku, jmenuje se Maraton a jiné pošetilosti a samozřejmě ta knížka nebyla napsaná v době, kdy ji realizoval. Ale on věděl, že potřebuje 50 000 na to, aby prostě tu knížku mohl vydat. A on vybral, teď tady vidíme 235% té částky a ještě mu zbývá 5 dní, takže on tu knížku vydal a v den, kdy ji uvedl na trh, tak už jich měl spoustu ty knížky prodaný. Knížka je v tomhle tom jednoduchá, protože se prostě nedá snadno kopírovat, ale máme často třeba muziku, kterou si lidi v podstatě vůbec nekupují, všichni ji stahují. Když ji proženete přes Hit, tak lidi si dopředu koupějí. Já vám vysvětlím, proč. Protože už to tady padlo, klíče v tom příběhu. Napsat dobře ten projekt je důležitý.
A taky už tady Tomáš přede mnou řekl, že text není až příliš, není tak zásadní. Nikdo nechce číst dlouhý texty. Tohle je příběh Xaviera Baumaxi, českého zpěváka, možná ho některý z vás znají, který vydal projekt na Hiditu, chtěl vydat desku. A natočil video, protože video je velice důležitý. Vy v něm vidíte tváří v tvář člověka, kterému posíláte peníze. A to je často důležitější než jakýkoliv řádek, než jakýkoliv text. Protože vy vidíte, jestli ten člověk to myslí vážně, jestli je to důvěryhodná osoba, kterému byste ty peníze dali. Takže natočíte video, v něm buďte uvěřitelní. Nesnažte se prostě natáčet video, kterému byste sami vy nevěřili. Mluvíte k chytrým lidem. Takže oni mnohem radši uvítají, když uvidí vás a věc, kterou připravujete, třeba nějaký, ukážete, zatím mám plakát, chtěl bych udělat charitativní koncert, než když prostě budete z YouTube stříhat nějaký videa z nějakých koncertů, jen tak, aby to hezky vypadalo. Xavi si sednul před takovou oprejskanou zeď a řekl, ahoj, já jsem Xavier Baumax a chtěl bych natočit desku. Zatím mám jenom tady plakátek, takhle bude vypadat. A to je přesně to, co lidi chtějí slyšet. Je to prostě uvěřitelný. Ten text je relativně krátký, tak jako co o tom říct, on už všechno řekl v tom videu a v tom textu by se v podstatě jenom opakoval, takže je tam jako pár faktů. A teď to nejdůležitější jsou ty odměny. Tady ten rámeček je v podstatě ten e-shop. Tady si vybíráte, co si koupíte. A začínáme od nejnižší částky. Xavier měl za 200 korun prostě to CDčko. Vy můžete začít i na nižší. Máme projekty, které začínají na 50 korunách. Prostě děkuju. Na 100 koruně můžete mít třeba jenom placku, jejíž výrobní hodnota je 5 koruna. Nebo pošlete pohled. Jo? Něco, co vás nestojí téměř nic a ty lidi vás rádi podpoří. Pak měl odměnu za 500 korun, což bylo CDčko a tričko za 1000 korun. Ale měl odměny i za 5, za 10 a za 15 tisíc. A tady si ukážeme, jak snadno se peníze dají vydělat na Hit-Hitu. Za 5 tisíc bylo něco, co se jmenovalo VIP Garden Party v Xavilandu, což je v podstatě pití piva u Xaviho na zahradě. Jo? To se normálně koupit nedá, ale lidi to chtějí. Jestliže je Xavier Baumaxa váš idol a vy byste si s ním rádi někde dali pivo, tak na koncertě ho nezastihnete. Tady on vás pozve k sobě domů. Stojí to 5 000 a koupili si to dva lidi. Takže Xavi si prostě v dalších dvou lidech prostě dal pivko na zahradě a měl z toho 10 000. Měli jsme tady třeba odměnu za 10 000, který Baumax se nazval víkend s celebritou a v podstatě to znamenalo, že ty lidi s ním jeli v jeho prašivý dodávce na dva koncerty, pomáhali mu tahat bedny, což je skvělá věc, pokud mu chcete být na blízku a Xavi z toho vydělal 30 tisíc, jo. V podstatě mohl si to tahat sám a neměl by nic, jo. A za 15 tisíc soukromý koncert přijedu vám zahrát na narozeninový večírek. To si koupili tři lidi. Takže on tady vybral 45 tisíc, někam dojel s kytarou a tam prostě zahrál, jo. Vy možná teďka si myslíte, že takovýhle odměny jste schopni dát dohromady, ale určitě se kolem vás, ve vašem okolí, vyskytují lidi, přispěvatelé, pro který tohle není žádná zátěž. My jsme třeba realizovali letní kino v Meat Factory na Smíchově a tam je ne mecenášem, ale nějakou jako tváří toho letního kina je David Koller. A my jsme se domluvili s Davidem, že zkusí sestavit nějakou takovouhle cenu a David řekl, že by třeba mohl jít jako s někým běhat do parku, jo? Protože prostě chodil v té době běhat. Nic extra, on by šel běhat tak jako tak, jo? Ale prostě tři slečny si koupili prostě běhání s Davidem Kollerem a prostě David běžel a za ním běžely tři holky a tomu kinu to přineslo peníze. Super věc, jo? Prodali jsme různé odměny za 100 tisíc, jo? Buďte v tomhle kreativní, vymyslete si fakt cokoliv, uvidíte, že lidi kupují různé věci. Oni samozřejmě vědí, že tu hodnotu to nemá, jo? Ale je to věc, která se nedá koupit. I u těch nižších cen buďte originální, protože já si můžu koupit CDčko, taky si ho můžu vypálit, ale CDčko s věnováním si prostě koupit nemůžu. Takže prostě navrhněte, ať je tam nějaká personifikace, něco osobního, co prostě dostanu. Vytváříte různé balíčky, tohle dohromady s tímhle a podepsaný, nebo s osobním věnováním. Asi mířím na špatnou stranu. Tak,
Neexistuje neúspěšná kategorie. My těch kategorií tam máme spoustu, takhle nahoře vidíte, jak jsou tam vypsané umění, design, literatura, móda, v podstatě cokoliv. A máme určitý procentuální úspěšnosti. Jak jsem říkal, v hudbě a třeba v knihách je to relativně snadný a daří se spoustě projektů. Nejvtipnější, co jsem si koukal, než jsem šel sem, je, že třeba v komunitě je úspěšnost 100%. Bohužel ty data jsou tady v tom relativně omezený, protože komunitních projektů máme zatím jenom 5. Na druhou stranu, všechny uspěly. Jo? Vy totiž crowdfunding můžete v podstatě používat na cokoliv. Jak už jsem řekl na začátku, projektem je všechno. V Americe, kde je crowdfunding ještě o krok dál, tak existují specializované crowdfundingové weby, a to třeba v gastronomii. V podstatě hospoda si udělá svůj projekt. Prostě si chce třeba vymalovat nebo pořídit nový bar. A tak řekne, že každý, kdo jí pošle $12, tak má za $15 kdykoliv u nich otevřený účet. Kdo pošle $20, má v pátek odpoledne rezervaci na stůl. Kdo pošle $50, má rezervaci na stůl kdykoliv si zamane. Jo? Vidíte, že projekt se dá udělat z čehokoliv. Výsledkem je, že taková hospoda dostane prostě nahromadu pár tisíc dolarů a může si zrestaurovat hospodu, což by s normálním provozem nikdy dokupy nedali. Tak stejně v komunitním prostředí se dá domluvit, že třeba před panelákem, ve kterém bydlíte, je prostě záhon plný vajglu hnusnej, tak se domluvíte na projektu nový záhon. A můžete oslovovat jenom lidi z toho konkrétního domu, protože v podstatě každý z nich to bude chtít. A můžete mu nabídnout, že za něj vezmete vytírání schodů v sobotu. Jo? To může být krásná odměna. Nebo cokoliv. Buďte v tom kreativní. Vymýšlejte jakýkoliv věci. Můžete ho pozvat domů na oběd. To všechno se dá označit nějakou hodnotou, nějakou cenou, kterou nabídnete. Všechny projekty, tak jak tady sedíte, co máte v hlavě, dokážete sestavit ceny od 100 koruny až po několik desítek tisíc. Je to skutečně jenom o tom nad tím zapřemýšlet. Co ještě tady zajímavý zmínit, my spolupracujeme s nadací Vodafone. Nadace Vodafone podporuje zajímavé projekty, které jsou bohulibý a které mají aspoň nějaký částečný přesah do technologií. Možná se to týká i některých vašich projektů. A pokud nadace Vodafone váš projekt vybere, tak ona ho tak jako tak pošle na HitHit. Výsledkem je ale ten, že pakliže uspějete na HitHitu, tak nadace Vodafone ten vklad zdvojí. A nebo vám třeba, nebo vás podpoří třeba jinak. Dá vám peníze na natočení videa. Nebo vám pomůže s propagací toho projektu. To jenom na okraj, že těch variant, jak využívat HitHit, je spousta. V podstatě, i kdybyste neměli finanční problém, kdybyste měli peníz dost, tak je fajn ten projekt na HitHit dát. A to z toho důvodu, že na ten web chodí denně tisíce lidí. A vy vlastně získáváte marketing zadarmo. Vy prostě jenom ten svůj projekt zveřejníte, spousta lidí ho uvidí a ještě vám někdo možná pošle peníze. To znamená, nejhorší, co se vám může stát, je, že budete mít víc peněz, než máte. Jo? Žádný jiný negativa to nemá. A samozřejmě my nečekáme s rukama založenýma v klíně, protože provize HitHitu je pouze z úspěšných projektů. To znamená, že když vytvoříte projekt, dáte ho na HitHit, on neuspěje, tak vy nedostáváte nic, peníze se vrací všem lidem, my nedostáváme nic a veškerá naše práce s tou administrativou je prostě vniveč, stejně jako vaše. Tudíž my jsme závislí na vaší úspěšnosti a proto sami bojujeme za to, abyste uspěli. Jedním z jednatelů HitHitu je český novinář, bývalý zaměstnanec Mladý fronty a iDNESu, takže my se dokážeme relativně snadno dostávat do mass médií a samozřejmě to děláme. Neděláme to a priori s každým projektem, protože to by bylo trošku otravný, ale když vidíme, že vy pracujete a že vy se snažíte, tak my se taky potom snažíme. My samozřejmě každý projekt podpoříme v rámci našeho Facebooku a v rámci nějakých drobných možností, ale jednotlivý projekty tlačíme i přes velký weby, přes Českou televizi, přes iDNES, přes všelijaký možný, který se prostě k tomu hodí. A nikdy netlačíme HitHit jako takovej. Vždycky se to snažíme dělat přes ty konkrétní projekty. Za prvý to nepůsobí tak šíleně jako reklama a za druhý ty média to potom rádi uveřejní. Média totiž mají obecně crowdfunding rády. Oni vidějí, že
ty lidi, kteří furt někde stáli s nataženou rukou, si najednou našli vlastní způsob, jak získávat peníze. A to je prostě sympatický. Jo? To každý ocení, když někdo jen tak někde jako nebrečí, ale sám si ty peníze sežene. Já to jenom v krátkosti zopakuju, jak teda HIDIT funguje a jak uspět. Těch kroků je 5, klíče v příběhu. I kdybyste vybírali na sebe nudnější věc, podejte to prostě atraktivně. Udělejte to tak, aby prostě v tom byl zajímavý příběh, aby se to těch lidí dotklo. Natočte skvělé motivační video. Taky už jsme o tom mluvili, to video musí být uvěřitelný. Nejlíp funguje prostě konkrétní člověk, vy, známá osobnost, která vás v něm podpoří, řekne, že vy jste důvěryhodná osoba, vám bych určitě přispěl. Jo? Nesnažte se to dělat jenom nějakýma textama nebo nějakýma videotrikama. Skutečně použijte sami sebe, protože jestliže ty peníze chcete, tak do toho musíte dát vlastní osobnost. Správně si spočítejte, o kolik si říct. Jestliže potřebujete 100 000 na váš projekt, nežádejte 200, protože může se stát, že prostě 200 nevyberete a my to budeme posílat zpátky. Ale nežádejte ani 50, protože jestliže víte, že ta věc bude stát 100 000, tak za 50 ji nebudete schopni zrealizovat a prostě budete muset dát 50 ze svého. Budete muset těm lidem ty odměny tak jako tak dodat. Oni si u vás něco koupili, tudíž vy to musíte doručit. Žádejte teda konkrétní částku a pozor, počítejte s tím, že jste možná jim slíbili odměny, které vás něco budou stát. Když nabídnete za 100 korunu, že někomu pošlete placku, tak vám nezůstane 100 koruna, protože placka bude stát prostě 5 korunu, poštovní bude stát prostě 15 korun a vy si trošku z toho seberete, takže si tam dávejte nějakou rezervu, ale buďte v tomhle opatrný. Nepřehánějte to, ale ani to nepodceňujte. Správně si spočítejte, o kolik si říct. A pak přichází ta fáze těch 45 dnů, který vám dáme na propagaci toho projektu. A tady musíte prostě zamakat. Tady to nestačí jen tak jako postnout na Facebook, že přispějte nám, protože na Facebooku postne každý každou blbost. Jo. Musí to být prostě tak vymyšlený smysluplně. A nebojte se použít všechny kanály. Jestliže žádáte 1 000 000 korun, tak asi bych vám řekl, klidně to zkuste v rádiu nebo ve velké kampani internetové, protože vás bude stát 10 000 a to není nic v rámci toho, co skutečně chcete vybrat. Jo? Nebojte se telefonátů, oslovujte lidi, jak to jenom jde a nepřestávejte, protože vy tam vložíte ten projekt a vám tam naskočí malinká částka. Něco málo vám lidi přidají hned. To jsou ty lidi ve vašem nejbližším okolí, kteří by vám přispěli tak jako tak, kdybyste je oslovili. A pak se chvilku nic neděje. Je to proto, že jste vyčerpali ten nejbližší okruh. Musíte tlačit dál, protože my už dneska víme, že když ten projekt dospěje třeba do 50% a chybí mu pár dní do konce, tak většinou uspěje. A je to proto, že ty lidi, co si u vás něco koupili, sledují ten váš projekt a teď jim reálně hrozí, že tu svoji věc nedostanou, protože vidí, že jste teprve na 50% a oni sami zmobilizují lidi ve svém okolí a říkají jim, já jsem si tam koupila večeři s tím a tím a teď mi hrozí, že na tu večeři nepůjdu, protože oni to nevyberou, prosím, kup si tam taky něco. A ty lidi vlastně vám vhánějí do toho vašeho e-shopu lidi, který vy vůbec neznáte, ke kterým byste se vůbec nedostali. To se šíří lavinovitě a přibývají další a další lidi, kteří si u vás něco kupují. Takže na konci ta křivka vyroste dramaticky rychle a ty peníze většinou dopadnou. Když tam samozřejmě nemáte 45 dní nulu. Když na to makáte, když to roste a nepolevujete, tak ty peníze většinou vyberete. A to je ten poslední obrázek, co jsem chtěl říct. Nevzdávejte to. I když prostě vidíte, že máte týden 15% a že se nic neděje, tak to neznamená, že už se to nehne. To jenom znamená, že jste vyčerpali všechny lidi, co znáte ve svém nejbližším okolí, všechny vaše facebookoví podporovatele, ale také třeba otevřít telefonní seznam a volat ty lidi a říct si, my máme projekt tam a tam, možná nejste na našem Facebooku. Pak můžete zkusit další a další věci, prostě to tlačit. Jo? To je důležitý. A pak je zajímavý taky tenhle ten graf. Takhle, tak jak vidíte ten koláč, tak vypadají lidi, kteří vstupují na HIDIT. A to největší, to zelený, to jsou prostě odkazy. To znamená, že tam lidi přicházejí ze sociálních sítí, z Facebooku, z Twitteru, z vašich webových stránek. Jenom relativně malá část lidí, těch 19%, tam jde tak, že si do příkazového řádku zadá www.hidit.cz. To jsou lidi, kteří HIDIT znají a kteří si prostě jdou na HIDIT jen tak zanakupovat. Jo? Který prostě jdou podpořit dobrou věc a jim nejdou za konkrétním projektem. To znamená, že naší homepage vidí jenom jeden z 5. Všichni ostatní
jdou rovnou na váš projekt. Vůbec nevidí ostatní projekty. Vidějí na vašem Facebooku. Máme projekt na Hiditu, podívejte se na něj, kliknou a jsou rovnou u vás. A my dokonce vám můžeme dát embed kód. To je takový malý obdélníček, který si vložíte na vlastní stránky a může se přispívat rovnou na vašich stránkách. Ani vlastně lidi nechodí na Hidit. Na vaší stránce, vaší organizace je malý obdélníček, na něm je napsáno Hidit, náš projekt, kliknou a rovnou platěj. No a těch 7%, ten malý výsek, to jsou prostě lidi, kteří si vás vygooglou, kteří vědí, že máte projekt na Hiditu, akorát nevědí, jak se jmenuje přesně, kde to je, tak to zadají do Google a Google to samozřejmě najde. Takže to zelený, to největší, to za vás nikdo neudělá. To je prostě vaše práce. Jo? To červený, to jsou lidi, kteří si vás možná najdou, protože prostě tak nějak koukají, co je novýho na Hiditu. A ty modrý, ty už o vás tak jako tak někde slyšeli. To je možná naše práce, nebo naše společná. Ale to zelený, to za vás nikdo neudělá. My neexistujeme ani 2 roky. My jsme na trhu prostě 1 rok a 3 měsíce, takže nemáme ještě přesně data, nedokážu vám říct, kdy je sezóna, kdy je nejvíc projektů nebo tak, jestli lidi přispívají víc na jaře nebo na podzim. Nicméně za ten rok my jsme zrealizovali přes 200 projektů, teďka jich je tuším někde kolem 250, s téměř poloviční úspěšností, to znamená, že každý druhej, tak jak tady sedíte, když se rozpočítáte, tak přes hry ty peníze vybere. A rozdali jsme přes 7 milionů korun za jediný rok, což si myslím, že je docela zajímavý vědět, protože vybírat miliony je u nás komplikovaný, ale vybírat 100 tisíce je naprosto běžný. To je za mě všechno. Díky a dám prostor dotazům z pléna, pokud máte teď aktuálně. Tak vidím, že v tuhle chvíli ne, nebo ještě právě promýšlíte. Pokud byste se chtěli zeptat, tak Aleši, vy se ještě chviličku zdržíte, ale... Chvilku tady určitě počkám, ale jinak je tady moje kolegyně Jana, která toho ví minimálně tolik jako já. Teď tady vidím dotaz. Dobře, vidím tady dotaz, prosím. Já jsem se chtěl zeptat, jestli je nějaká možnost pomoct při třeba dělání toho videa. Určitě ano. Funguje to tak, že pokud si to video nedokážete natočit sami, my spolupracujeme se spoustou lidí, máme něco, čemu říkáme Hidit Lab, a v tom labu dokážeme natáčet i ty videa, dokážeme připravit profesionální PR řešení, dokážeme vám ten projekt v podstatě i napsat, ale to jsou samozřejmě placené služby. To znamená, že ano, je to možné, dokážeme vám to video natočit, ale musíte za něj zaplatit. A to stejně byste asi udělali i kdekoliv jinde. Takže můžeme vám s tím pomoct, ale je to placená služba. Děkuji. Ještě nějaký dotaz v tuhle chvíli? Tak pokud zatím nemáte dotazy nebo si je právě promýšlíte, tak já bych Alešovi moc poděkovala za jeho zajímavou prezentaci, s tím, že teda bude tady k dispozici i vaše kolegyně Eva, Jana, pardon. A to znamená, že vlastně i po skončení té akce je možné potom při nějakém networkingu nebo prostě ještě při popíjení kávy ty dotazy položit a probrat to. Ještě jednou děkuji a poprosím Honzu Béma ze sportovního klubu vozíčkářů o jeho prezentaci. Tak, dobré dopoledne, skoro poledne. Tak, já jsem Honza Bém ze sportovního klubu vozíčkářů Praha a budu tady mluvit o projektu, který teď připravujeme, takže protože budu mluvit o něčem, co se teprve chystá, tak vám ukážu ten stávající stav, od kterého se chceme odprostit, a budu se snažit tou svojí prezentací ve vás vyvolat dojem, že s vám neprodávám teplou vodu, protože já tomu projektu hrozně věřím a myslím si, že až to asi tak za měsíc pustíme, tak si toho všichni sedneme na zadek. Tak, ale zpátky na začátek. Sportovní klub vozíčkářů Praha je organizace, kterou založili asi před 20 lety stolní tenisti na vozíku. Dodnes funguje, to asi není takový překvapení, když tady stojím.
A máme 100 sportovců, který máme teď v 6 oddílech sportovních, jak na vrcholový, tak na rekreační úrovni u nás můžou sportovat pravidelně. Protože řada těch lidí, kteří se dostanou v průběhu života na vozík, tak vlastně mají možnost si někde na nějaký sport sáhnout, ale my jsme právě ti, kdo jim zprostředkovávají ten sport, aby ho dělali pravidelně, aby se s tím zabývali, aby se v tom zlepšovali, aby posouvali svoje hranice, aby si obnovovali svoje nebo posilovali svoje sebevědomí, aby získávali víru v sami sebe. A jedna z takových jakoby věcí, se kterými to souvisí, jsou průzkumy, které ukazují, že vozíčkáři, kteří sportují, jsou úspěšnější na trhu práce než vozíčkáři, kteří nesportují. Ono to prostě spolu souvisí. Když člověk sportuje, tak je samostatný, zná svoje limity, posouvá je a je trošku odolnější a tak vůbec. Takže to je to, co dává smysl naší práci. Ten projekt, který vidíte za mnou, to je projekt, který se jmenuje Spojenci sportovců na vozíku a celé to začalo tak, že v roce 2011 jedna orientační běžkyně si rozhodla, že si ke svým 50 nám nadělí maraton v Paříži a zašla se na něj připravovat. Zašla trénovat a řekla, že za každý kilometr, který uběhne při tom tréninku, dá korunu sportovnímu klubu vozíčkářů. My máme takovou zkratku SKV Praha, tak já to budu teď říkat, abych tady nedrmolil tak úplně. Takže dá SKV Praha 1 korunu našim sportovcům a že si za to koupí speciálně náš oddíl orientačního závodu speciální čelovku na noční orienták. Takže začala sportovat, přidali se k ní naši další sportovci a potom jsme vlastně kolem toho vytvořili tenhle ten projekt, který se jmenuje Spojenci, funguje od roku 2012 a opravdu zprostředkovává lidem, kteří něco dělají, většinou sportovci, tak zprostředkovává to, aby vlastně za to, co dělají rádi, tak ještě tím mohli přispívat na něco pozitivního, na ty sportovce, kteří sportují s handicapem. Jinak k dnešní době, tam je to dole vidět, myslím trochu, v dnešní době máme 442 tisíc z toho projektu od toho roku 2012, kdy to bylo oficiálně spuštěno. Máme tam teď asi 190 spojenců. Naše organizace je taková jako pidi organizace. My máme roční rozpočet, nebo loni jsme měli roční rozpočet 2,5 milionu. Takže a těch 450 tisíc korun není ten rozpočet za loňský rok. Není to, co jsme z toho získali za loňský rok. Jo, to je vlastně to, co jsme z toho získali za celou dobu. A to je vlastně jedna z věcí, které nás motivují s tím něco změnit. Já jsem do SKV Praha přišel v září loňského roku k tomu projektu, který už je nějak hotový. Předtím jsem pracoval v organizaci, která pomáhá ve Středoafrické republice, úplně jiné téma, ale ta organizace byla financovaná z 80% od individuálních dárců. Existují tady takové organizace, možná znáte Greenpeace třeba, nebo Amnesty International, které jsou ale financované úplně výhradně individuálními dárci. Takže já jako naprosto věřím tomu, že financovat organizaci jenom ze zdrojů individuálního fundraisingu jde. Problém je, že v tuhle chvíli si samozřejmě velice vážíme každého jednotlivého dárce, který tam máme. Máme tam partu policajtů, kriminalistů, kteří za každý objasněný případ nám dávají nějaké peníze. Máme tam jezdce na takovém tom longboardu, to je takový ten dlouhý skateboard, který nám dává za každý svůj pád. Prý ho to bolí trošku míň už teď od té doby, co platí. A máme tam samozřejmě spoustu běžců, plavců, horských lesců a všech možných dalších šílenců. Velice si jich vážíme, nicméně z toho organizačního a fundraisingového hlediska v tuhle chvíli nás to stojí vlastně docela jako hodně. Když nejlepší způsob pro malou neziskovku, jako je ta naše, jak sdružovat svoje individuální dárce, je mít klub přátel. To je prostě super. Máte lidi, kteří vám pošlou trvalý příkaz, už se o to pak nemusí starat. Vy se taky nemusíte úplně tak moc starat o to, aby ho pořád posílali, už udržete nějakou tu konverzaci a je to jaksi velice, velice jaksi snadný pro obě dvě strany. U nás je to vlastně hrozně náročný, protože my chceme po těch lidech, aby každý měsíc se zamysleli, kolik toho uběhli, kolik toho uplavali, kolikrát spadli a spočítali si to a na základě toho každý měsíc poslali nějakou jinou částku. Což je zase prostě z hlediska toho vztahu s dárcem docela jako velký nárok.
Nicméně rozhodli jsme se, že tuhle tu nouzi proměníme ve ctnost a že tu naší slabou stránku vnímáme jako zároveň jako velkou příležitost, jak ten projekt posunout někam dál a jak se dostat někam, kam se podle nás ještě v Česku tak úplně nikdo moc nedostal, když to řeknu trošku pyšně. Inspirujeme se v zahraničí. Inspirujeme se jednak organizací, která se jmenuje Charity Water. Je to newyorská organizace, která vlastně umožňuje lidem říct, nedávejte mi dárky k narozeninám, pojďte tady můj účet na stránkách charitywater.org a tam dávejte peníze na studnu, kterou postavíme někde v Africe nebo v Indii. Na konci, takže ten člověk vlastně sbírá sám peníze mezi svými kamarády a skrze tohle se většinou podaří opravdu vyzbírat peníze na takovou studnu, kterou ta organizace skutečně vybuduje a pak pošle GPS koordináty té dané studny, takže vy se můžete podívat, kde přesně to ta studna vězí. To je prostě příklad využití nových technologií par excellence. Kromě toho nás inspirují ještě fundraisingový průzkumy, se kterýma to koreluje, nebo jak si nějak koresponduje. Nejdůvěryhodnějším zdrojem informací pro dárce o tom, co ta neziskovka dělá, je to, co říkají klienti té neziskovky a to, co říkají ostatní dárci. A to chceme využít. A pak třetí věc, která nás inspiruje, jsou konkrétní příklady, které se tam objevily mezi těmi našimi spojenci. Před časem se objevil jeden, který přesně udělal to, co znal v Charity Water, kterou předtím podporoval, našel si náš projekt spojenci a řekl, tak moje dcera bude mít druhý narozeniny a já, protože už máme všechno, tak já chci, aby lidi dávali na účet SKV Praha skrze tenhle ten projekt spojenci. Takže jsme tam měli i takovýhle případ. Dál vlastně máme jednoho takového šílence, který měl bouračku, už neměl vůbec chodit, ale pak to nejenom rozchodil, ale dokonce rozběhal. A to tak, že oběhl celý Island. 30 maratonů za 30 dní. Možná včera jste ho mohli zachytit. Předevčírem běžel tady půlmaraton, celýho běžel na boso. René Kujan. Ten u nás teď pracuje mimochodem na Rok jinak. A tenhle ten člověk, prostě, protože nás běhá, protože má kolem sebe komunitu, tak on nám ji tam zase přitáh. A kdo jsme my, aby jsme jaksi bránili lidem, kteří nám chtějí dávat nějakým způsobem peníze. Rozhodli jsme se, že chceme těmhle komunitám, které kolem nás jsou, zprostředkovat možnost, aby se motivovali navzájem, aby společně vlastně hecovali jeden druhého a říkali, pojď, začni běhat a já za každý tvůj kilometr dám korunu a ty, když prostě nebudeš běhat, tak nebudou peníze pro vozíčkáře, takže je to na tobě. Je to vlastně něco, co se nám tam objevovalo už dříve, ale teď už několik měsíců, v podstatě od začátku roku, velice intenzivně pracujeme na tom, abychom ten nový systém spustili. A myslím si, že když jsem tady mluvil o tom, že nejjednodušší způsob, jak spravovat individuální dárce z mé zkušenosti pro neziskovku i malou neziskovku, je prostě směřovat to k tomu trvalému příkazu, ke klubům přátel, kde ty lidi prostě, kde jaksi obou straně bude relativně jaksi malý náklad na to, co vlastně ten člověk s každým jednotlivým darem musí udělat. Tak myslím si, že nová média, nové technologie, nové trendy tady ukazují ještě druhou možnost, a sice, že vy těm lidem vytvoříte infrastrukturu, kterou můžou využít a skrze kterou můžou vlastně oni pro vás nějaké ty prostředky shromažďovat. A je to v zásadě, pokud jste dávali pozor na předchozí prezentaci, tak i ten HitHit, i ten crowdfunding funguje na tom peer-to-peer jaksi principu. Ty lidi se zapálí, jeden člověk se zapálí a osloví 10 svých kamarádů, které zapálí on. Kdybyste zkoušeli zapálit vy, tak se vám to nepodaří, nebo ne tak snadno, jako když to udělá, jako když jim to řekne on. Tak ten projekt bude spuštěný do konce května a hrozně se na to těším. Tak si uložte stránku www.skvpraha.org a samozřejmě vám rád řeknu jakýkoliv další informace o tom. V tuhle chvíli nějaký dotaz a nebo rovnou předáme slovo Kateřině Tomášové z Nadace rozvoje občanské společnosti.
a Honza s námi ještě zůstane. To znamená, když byste měli potom chuť se zeptat něco třeba právě při kávě, tak určitě bude příležitost. Tak prosím, Katko. Já jsem vám přišla představit něco, co funguje v projektu Pomozte dětem už vlastně 16 let hnedka od začátku toho projektu. Já si počkám ještě na prezentaci. Jsem teda Kateřina Tomášová, pracuji v Nadaci rozvoje občanské společnosti a jsem ráda, že v Pomozte dětem pracuji 4. rokem a práce se spojenci je vždycky takovou tím potěšením. S tím, že... Tak Pomozte dětem, doufám, že většina nebo všichni z vás znáte, jedná se o celorepublikový sbírkový projekt, který organizuje společně Nadace rozvoje občanské společnosti a Česká televize. Málo kdo však ví to, že vlastně úplně ty začátky projektu jsou inspirovány britským projektem BBC Children in Need, který funguje na ostrově v Anglii již od roku 1918. A vlastně tento projekt BBC založila převážně na individuálním dárcovství a převážně na právě jakoby komunitním sbírání příspěvků, který je propojený vlastně s online obchodem, kdy oni mají jako maskota tohoto medvídka Pecibír a moderátora, který tam již opravdu 34 let je pro ten projekt, a to je Terry Wogan. S tím, že tento projekt BBC není stejně jako, já ho budu hodně porovnávat teďka s Pomozte dětem, s tím, že naše kuře je spojený s Velikonocema, Pecibír je více jakoby před Vánoci, s tím, že tady je to vlastně maraton jak v rádiu, který trvá třeba 4 až 6 dnů, kdy vlastně muzikanti tak vždycky, když odehrají v rádiu nějakou svoji skladbu, tak potom samozřejmě inspirují veřejnost k tomu, aby přispívala do sbírky, stejně tak, aby případně organizovala svoje akce. A v televizi na BBC tak je to celovečerní pořad, který trvá 7 hodin. S tím, že samozřejmě tato sbírka probíhá celoročně díky právě těm individuálním aktivcům, nebo akčním skupinám, kteří dál vlastně organizují ještě svoje akce pro sbírku. Zajímavým je tamhle ten cyklista, který, myslím, že to bylo v roce 2013, tak objížděl jednotlivé města a měl za sebou ohromnou mediální podporu a vždycky, když přijel někam, tak vlastně sousedství a ta komunita se k němu seběhla a udělali takovou malou slavnost zase pro Children in Need. Tak toto je taková naše vlastně inspirace, s tím, že cíle a principy máme vlastně podobné. Cílem Pomozte dětem je zlepšovat vlastně život dětí, znevýhodněných dětí, žijících v České republice do 18 let. A ty principy toho projektu je pomáhat a bavit a informovat vlastně o té pomoci, kam dále směřuje. Takže pomáhat a bavit s tím, že toto je takový náš vlastně jakoby fundraisingový balíček, určité slogany, který využíváme k tomu, aby jsme to naše kuře, říkáme, nakrmili. S tím, že opravdu staňte se dárce, staňte se partnerem a teďka začervenění tam bavte se s kuřetem a uspořádejte sbírkovou nebo benefiční akci. Tady vlastně vyzýváme naše spojence k činnosti. S tím, že ty spojenci naši jsou z řad, můžou to být fyzické osoby, můžou to být právnické osoby a my vlastně na základě smlouvy splnomocňujeme k realizování sbírkové akce ve prospěch Pomozte dětem. A nejde jenom o sportovce, jsou to školy hodně, školy, pak různě designéři, dokonce i řezníka jsme měli a květináře a podobně. Výsledky vlastně našich spojenců jsou úplně nádherný, s tím, že každoročně se pohybují ten jejich příspěvek vlastně téměř 15% výtěžku té sbírky, s tím, že za 15, to jsou výsledky za 15 let působení Pomozte dětem, takže aktivně se zapojilo 444 spojenců, to znamená 444 smluv o realizaci sbírkové nebo benefiční akce, které jsme podepsali, a zrealizováno bylo 2147 sbírkových akcí. Přibližně
ty akce, protože ty výtěžky jsou různý, tak vidíte, že v jednotlivých letech to bývá kolem stovky, v osmém ročníku tam je třeba 168 a bývá různé, zda se jedná o jednorázovou akci nebo nějakou opakovanou, ale ze zkušenosti spíš máme vlastně ty opakované, že už máme dlouhodobé spojence sbírky Pomozte dětem. Já vám je představím s tím, že jsem tady ještě, abyste věděli, jaký dáváme k jim jakoby dokumenty, poněvadž oni to jsou všechno dobrovolníci, kteří potřebují od nás nějakou podporu s tím, že jsou to aktivní občané a my po nich dělají za nás vlastně spoustu práce, jelikož my jsme schopni udělat tak tři, samozřejmě nějaké tým Pomozte dětem dělá sbírkové akce, ale jsme schopni udělat tři za rok, zatímco těch dalších 80 za nás udělají spojenci. Tak toto je taková ta aspoň minimální naše administrativní podpora, kterou jim poskytneme s tím, že jim dáme vzorové vlastně jakoby oznámení, které musí potom vyřídit z úřady ohledně zapečetění a rozpečetění kasičky. Snažíme se jim tam dát také takový manuál, takže podrobného průvodce, kde naleznou veškeré kroky, které musí vlastně podstoupit. A je tam vlastně i ta smlouva. Takže tím půjdeme dál. Jinak nábor těch spojenců je poměrně jednoduchý, nemáme kapacity na to, abychom to úplně více propagovali s tím, že dá se říct, že my máme takové plakáty, které dáváme zase dále spojencům a samolepky, takže spojenci, na spojence se nalepují další spojenci a to je takovej ten asi nejosvědčenější způsob. Zkoušeli jsme různé banery online a podobně, ale neměli jsme z toho úplně nejlepší zpětnou vazbu. Toto je ještě další podpora, to je asi nejsložitější část od nás pohlídat ten plakát, který spojenci potom vlastně vysílají do terénu. Pohlídat, aby tam byly správné loga a podobně. Proto, když jsou to akce na školách, tak dáváme jim ještě k dispozici takový vzorový, tenhle pojďte a pomáhejte s námi. Opět už to zase vybízíme, aby dále mohli uspořádat další sbírku, ale pojďte a pomáhejte s námi, tohle je pozvánka na tu akci vlastně. A teďka už bych vám opravdu ve stručnosti představila některé z našich spojenců. Toto je tým fantazáků. Fantazáci jsou naši a každoročně vyhrávají ocenění Pomozte dětem za nejoriginálnějšího spojence, jelikož fantazáci dělají různé akce pro děti a pro veřejnost, kde se snaží jakoby získat nějaký rekord. A Prokuře už získalo takhle asi 4 rekordy. V loni měli nádhernou akci, do které zapojili asi 5 škol z Vysočiny a sbírali víčka s tím, že na školách potom z těch víček dělali jakoby takové krásné pruhy, ze kterých potom složili kraslici. A opět zase byla vrcholem byla taková mediální akce, kde tu kraslici odhalili a všechny víčka potom museli odvést do sběru. Podařilo se jim sehnat stovky tisíc těch víček, nakonec měli problém je převážet do toho sběru. Opravdu to bylo, s tím se nám pozdrželi i potom s výtěžkem. Tak další akci jsou modeláři, to je tradiční akce Pecka modelář s tím, že jsou to modely vlastně autíček, který dělají třeba 24 hodin pro kuře takovou akci, že v nějakém obchodním středisku tak soutěží autíčka, vždycky každý ten soutěžící dá nějaký příspěvek do sbírky. Pak je tady Arcolor, to jsou módní návrhářky, které zase organizují festival módní a vždycky vlastně je ten festival je v ulicích Prahy a chodí s kuřetem s kasičkou. Dále toto je nejvěrnější spojenec, kdy je to sbor, dětský sbor Arieta z Mohelnice, který funguje už úplně od prvního ročníku sbírky, zatím žádný ročník nevynechal. Toto je aprílový běh vlastně, kde sportovní klub dětský pořádá takovéto závody a kuře využívá opět, je tam kasička, dá se přispět a případně ještě
To kuře sbírkaři využívají na základě vlastně, nebo spojenci na základě jako takový charitativní prvek, ale také jako propagaci svých akcí, takže je to vždycky propojené a každý má různě nastavení, jak to potom využívá dál. Já jsem vám ještě přinesla nějaké videa z těch akcí, kde bych ráda, aby promluvili spojenci sami o tom, jak to probíhá celá ta realizace. Tady je ještě velikonoční skautské kuřátko, který probíhá před Velikonoci, a to je svaz skautů a skautek České republiky, kdy jednotlivý oddíly bývají vždycky mezi 40 až 50, tak organizují sbírkovou akci s tím, že vytvoří kuřátka a ty potom prodávají různě. Tak. Poslední dobou jsou populární také sbírkové akce na zámkách, a na hradech a zámcích. A já bych možná pustila teďka to video, nebo dvě videa. Právě z toho důvodu, že máme vlastně ten stream i pro kolegy, kteří nás nemohou sledovat tady v prostorách Éra světa, tak nemůžeme to pustit přímo v rámci toho přenosu. Na druhou stranu my se s nimi teď tedy můžeme rozloučit a potom by bylo tedy možné pustit ještě ten klip, takže to, Katko, ještě budete moct dokončit. Jo, takže děkujeme za pozornost těm, kteří nás sledovali online, a loučíme se s nimi, těšíme se na další setkání při další příležitosti, a já bych teď jenom poprosila o spuštění toho klipu.